Čau lidi, vítám vás z dalšího videa a v tomto videu budu opět sklízet zeleninu. Fazolky budu sklízet a... No, protože dneska nemám do čeho dát, takže fazolky. Jdeme na to. Jdeme si ukázat, jak to roste. Takže začneme dneska už konečně paprikou. Paprika tam moc neroste, nevím proč. Příště to zkusím trochu rychleji vypěstovat, že se bude její vyset už v únoru. Jinak rajčata jsem si všiml, že už mění barvu. Když ho otočíme, tak je to tady, vy to nevidíte. A tady je takový tmavější. Tady je tmavější. A tady je takový, vidíte, do červena víc. Já to vidím, tady je úplně tmavý vzadu, úplně zelený. A tady je úplně do žluta. Takže ono už to fakt na tom slunku mění barvu. Rajčata. A jdeme se kouknout, jak to roste. Takže, vysel jsem tady včera ještě. Takže se pak znovu na zahrádku a vysadíte tady hrášky. Takže tam vidíte cedulku, kondenzátku a vdá se na vidíte tady vermikompost pod tím. A no, vysadil jsem tam cibule. Tam někde je, to ty cibule nebudem pořád. Tak se hrášek tam, ten jeden jsem tam nechal, ten ještě roste. Vidíte takový zelený, tady ještě, tady vidíte takový hezky zalitý. Pak tu máme fazolky. Hezký koprník, tady kopr, takhle někde. Petr šel, nic, mrkev je tam za jednu, jsem si o ní úplně zapomněl. A tady je ta veliká řepa. Tady máme jeden pastýňák, druhý pastýňák, třetí pastýňák, ten je největší. Porečky jsou tady. Ten šerečet, tady to úplně béžový. A jdeme sklízet. Tak. Jdem si vzít, babička tu svoji fazolku okopávala a nejúplně chcípla. Okopáce nemají a potom provzdušnila až moc. Zvarajčete ty velké rostliny, plodová zelenina, ta to snese. Ale třeba ty malý, se ani hrášek ten má okopávat, myslím, že. No, už tam ani skoro není vidět. Tak, já jsem viděl, že tento, já se taky koukám, aby jsem zbytečně nezačal video. Tento lusk je dobrý, ten sklidíme. Takže jeden lusk. Půjdeme se na další. Tento by možná šel. Nejsi dobrý. Já bych ho sklidil, protože už se má trochu tu strunu zelenou, ale nevadilo by to a počkat. Tento jsem říkal, že chci sklidit. A jsem neříkal do videa, ale předtím jsem si řekl, že asi ho sklidím. Že by zase vosa? Jaká náhoda, zase tady je vosa. Ale lítá tady pořád kolem mě. Třeba to nebude na dlouho lidi, ale... Já je dobrý. Ne, tady je. Ty vosy jsou strašný. Já lisknu. A ona utekla. Ona se mi bojí. Já vždycky porádě plesknu a to ona... Ne, tady je, lidi, já to musím vypnout video. Tady nebyla. Zase tady musím odstřít a nic. Takže dvě videa po sobě vosa. Takže. Další lůst. Ten by sklidil. Ten je dobrý. Dneska jinak zase dneska hodně. Další lusk. A co tento? To já bych taky mohl. Další lusk. Ten trochu zelený. Ne, není. Ten to nevím. Já trochu ještě nechám jeden den. Asi na dobrá, ale tento, ten by šel, on je hezký, ten sklidím. Je to on. A to tento. Ten jeden den nechám. Teď zítra bude zase video asi. Ten je asi nejhezčí, tento, dívejte, takový hezký žlutej, to nevidíte. A ten je úplně nejvíc žlutej. Tady sklidíme taky.
Taky další. Mám strašně moc lusků. Je tady miliony. To je hrozný ten vítr. Ten vypadá takový zelenější, ten necháme. Nějaké se jestli mohli všimnout, jsem takový ostříhanej. Zelený. Je ten to co? Ne, taky zelený. A to tadyhle, na tom posledním. Je fakt, on je fakt. Ten by šel. Tady další. Další. Tento. Tady jeden nechám. A to tento. Tady je dobrý. Tak to co? Ten nechám ještě jeden den a to tento tady taky nechám. No a ještě, jsou zelený, tak ty nechám. Zvykl se boku do kamery, ale máme tady lusky teda. Máme lusky. Tam, kde je květem vermikompost. Tady. No, brambory jsem neukázala a to je jedno. Ještě zelený, dina už má sklizený. Tady, tady. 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 Tady a tady. Mám dvě sklizení. Teďka. A to je konec videa. To je píska. Tam je černo, bude můžu jít pršet, ale to je jedno, já to dneska zaliju ještě a uvím. A vlastně večer, no, protože tato dneska je prostě, kde se vedu vodu, tak jsem, protože děda má, no, zjistil se, že má covid a já nemám zase covid opět. Už se třikrát stalo, že se od nic nechytil, když jsem byl ve styku s tím člověkem, ale ani se nechytil, no. Já jsem včera test, takže to je jedno. To je konec videa, dejte like a odběr. Já se s váma loučím, mějte se a čau.